Jednoho dne žil na Šumavě dřevorubec, který těžil první zóň. Měl taky dceru. Ty, vidíš ten perník? Perníková chaloupka. Jdem se opíchnout. Jo. Koupím ti prstínek, žít budeme spolu. Král Ladislav opět vyhlásil, že kdo dostane zachrání princeznu a zabije tříhlavou saň, ale se objeví dědeček Hříbeček. Ahoj dědečku Hříbečku. Ahoj, co tak potřebuješ? Přijela draka. Dámy a pánové, usaďte se, začíná pohádka. Všechno jsem přišel. Moje království už není takové, jaké bylo. Ahojte zvířátka. Ahojte, mluvíte? Jau. Ahoj kočičko. Jau. Dej mi ho, já si udělám večeři. Už mi dáš to bohatství? Ještě musíš splnit dva úkoly. Poslední úkol pro tvé bohatství je najdi bubáka. Nejtemnějšího, nejzlejšího, co existuje. Že já nehledala tady! Kusuj! Kusuj! Pohádka začíná. Krásná a spanilá Bendulka. Ahoj, Jaro. Jaro, kde jsi? No, dívku, chtěl sežrat sedmihlavý drak a já jí zachránil. Podívejte na ty stupaly! A zazvonil zvonek. A pohádky je konec. Dobrý, pojď. Nero. Jo. Nenech se. Nechal? Pojď do něj, kámo, pojď do něj. Pekně. Pojď do něj. Ser. Jo. Pozor, teď. Mám modrou šotovku, modrý tričko. Myslím si, že ho vidíš. Dobrý. Tam, slalom, šup, dělej, pojď. Šup, dělej! Slalom! Šup, pojď, rychle! Jdem opatrně! Nevadí, šikulám! Pojď! Tam, pojď, dělej! Ty sráču! Tady! No! Těsně vedl! Pojď, Ali. A teď to kopneš rovně. Výborně. Hašku. Šup, je, pojď. Pěkně, pojď. Hašky. Pojď, babo, pojď. Michal. Záda, bacha, záda.
tašku! Odkopni to, odkopni to pryč! Ježiš, tak já se hned taky. Pojď, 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 pojď! Jaro, ty to musíš brát rukama! Odkopni to, tašku, pěkně! Odkopni to pryč, odkopni to pryč! Mane, pryč s ničem! Michal! Pryč! Praha! Áďo, pojď! Pánové,